Čuse, se Šuvrinka, dneska Šuvrinko z dalšího Jurassic Worldu, tady zase z našeho krásného parku, kde si teda vymýšlíme svoje vlastní dinosaury, což je prostě parádička, ale jo, omlouvám se ještě dopředu za to, že bohužel teda jako dlouho nevyšel žádný díl. Já vím, jsem s tím hrozný, s tím parkem, vím, že už předtím, když jsem natočil první díl, tak druhý díl vyšel po dlouhý době, ale dneska teda budeme konečně pokračovat dál a já se teďko pokusím po nějaký tý chvilce zase natočí potom hned další díl, nebojte se, vyjde brzo. Nicméně ale dneska lidi budeme se teda konečně snažit tady zase nějak pořádně teda nově dělat nový dinosaury. Bylo by super, kdyby se nám dneska podařilo třeba vytvořit dva druhy dinosaurů, by bylo to opravdu super. Teď už momentálně teda víme dopředu, že asi teda toho tyrannosaura jako bohužel neuděláme, protože zatím jsem teda nepřišel na to, jak teda momentálně teda vytvářet různý nějaký tyhle ty Cold Story, nebo ty nový Cold Story, chápeme se. Maximálně teda jako jenom tak, že bychom třeba jako, co tady děláte všichni vy nahoře boha, kdybychom šli dát na ten helipad, tak bychom šli za tím panem Masránem a on by nás možná mohl dovést jako třeba tady do ty fosílie a třeba bychom tady mohli najít nějaký nový fosílie, teda pokud by se to teda jako dobře podařilo a oni by se tam tady teda jako obnovili, jo. Což já reálně si myslím, že se spíš asi jako že nestane. Schválně. Ukaž, jak to tady vypadá. No, je to tady vykopaný lidi. Tady bohužel tady jako reálně neuděláme vůbec nic, což je strašně velká jako chyba. Schválně, vezmu si šabl, jo. Do schválně tady zkusím dát něco vykopat, pokud se mi to jako podaří. Ale vypadá to, že tady vykopat teda nemůžeme vůbec, ale vůbec nic. To mi teda celkem docela dost štve, že tady prostě těch fosílí nemáte víc, no. Co se dá dělat? Nicméně lidi, ale pokud se toto videjko bude líbit, určitě nezapomeňte hodit like, jak to znáte. A když tady bude, dejme tomu nějakých těch prostě klasicky 800 lajků, bude to fakt úžasný a můžeme se do toho teda prostě nějak vrhnout. Možná mi ještě napadlo to, že by právě jak jste teďko viděli, že jsem tady vyskákal takhle nahoru. Co takhle, kdybych tady třeba prostě to tady takhle nějak jakože prošel. A kouknul se, jestli náhodou se nějaký ty fosílie třeba nenacházejí někde v okolí. Jo, rozumíme si. Nebo se prostě pokecat tady s někým, kdo mi prostě může říct, že hej kámo, další nový fosílie jsou tamhle a tamhle. Že bohužel to takhle jako asi teda jako probíhat nebude, což je strašná škoda. Jídlo, jo díky, dej mi jídlo, krása. Extension tools to fossil to collect a sample when you get a sample, no jasně. To bohužel teda jako nic nejde. Takže podle mě tady to pro nás úplně kompletně skončilo a teda tím pádem nevím, kde máme sehnat nový dinosaury, jako nový ty DNAčka, chápeme se, jo. Isla Nublar, pojď. Dobrý, díky. A když dáme, že Ember Mines. Počkej. Nechceš mi říct, že tohle to je nový místo, kde můžeme teda získávat nový fosílie. Kámo, jo. Tohle je nový místo, kde můžeme získat nový fosílie. The ember found in this mine provide the first genetic sample. Kámo, já vím, co to je. Tohle to je taková ta zóna, kde vlastně vy můžete získat, jak se to můžeme jmenuje, no, taková ta, no, smůla, ne, no prostě taková ta žlutá koulička, ve který se nachází ten skamenělej, no, prostě nějaký hmyz, dejme tomu, nebudu to tady vysvětlovat, prostě se tam nachází nějaký skamenělej hmyz a myslím si, že to tady budeme právě hledat a z toho se dá právě táhnout to DNAčko. Wow. Takže evidentně tady máme prostě novou zónu, kde můžeme získat nový DNAčko, takže konečně se mi to lidi začíná líbit a možná si dneska i toho tyrannosaura uděláme. Možná jenom tyrannosaura, ale to nevadí. Nicméně jdem teda konečně teda získávat nový DNAčko, jdem se tady mu teďko prokopat tady tím směrem a držte mi lidi palce, jako počkej, to tady jako vypadá zajímavě. Můžu, ty jo, počkej, tak teďko mě to teda hodně, ale hodně připomíná, jak jsme hráli ten Dinosaur Dig, tak tam jsem se hodně ztrácel. Teďko teda já se tady jako kompletně ztrácím, protože wow. Tak tam dolů bych teda spadnout jako fakt nechtěl, tam jako padat lidi nechci. Ale když půjdeme tudy, tak se dostaneme zase úplně kompletně někam jinam. Jo počkej, možná takhle můžeme jako sejít tady dolů, pod to ne? Nebo alespoň já v to jako předpokládám. A taky by mě zajímalo, kde můžeme teda, jo, takhle jsme se dostali na druhou stranu, aha. OK. Ty kráso.
Wow. Tamhle dole to, nej to ono? To, co hledáme? To možná, jo. To je to, co hledáme, lidi. To je první jedna z těch, co prostě hledáme, chápem se. Nevím, kolik jich momentálně teda musíme mít. Aha! Brachiosaurus! Takže my jsme dostali první sample na Brachiosaura. No tak to je paráda. OK, a jdeme teda hledat asi další. Potřebujeme jich teda konkrétně 5, teď se nám to tady momentálně před chvilkou ukázalo. Což bude možná taky trošičku jako těžký. Jako je tady takhle jako sehnat, když tady máme všude vodu, jo. Ale myslím si, že to jako nějak reálně potom jako dáme. What the fuck, kde jsme se to objevili? Já čumím. Jo, my jsme tady, zase na druhé straně, aha. To tak to je hodně dobře propletený, dobře, půjdeme tady tudy. Tady máme exit. Že odsud můžeme potom nějak jako odejít, OK, tak ale tam chodit teďko nebudem. Něco tady? Ne. Tady tohoto neotevřu jen tak. Press for minecart. OK, tak... Kam se... Wow! Tak tady to je hodně cool. Ty kráso, OK. Lidi, jedeme dolů. Jedeme dolů, jak jsme mohli vybrat dokonce i cestu. Kudy jsme mohli jít? Já to chápu. OK, já už to chápu. Hele, přijde, pojďme tudy. Tady tam se zase můžeme přepnout, jestli chceme jít tam na druhou stranu nebo ne. Tady se teďko přepne a pojedeme tamhle na tu druhou stranu. Takže schválně, kam se teda dostaneme, jo? Když pojedeme teďko, podle mě pojedu dolů, hej? Nebo uvidíme. Kam jedu? Jedu úplně kam jinam, lidi. Wow. Nejedu zpátky. Jedeme níž stále. Ne, jedu nahoru. Tak to je pěkná spletení na lidi, to je fakt šílený. Proč jedu zpátky? Jak to lidi máme vymyslet? Jo, tady to vidím. Aha. Teď už to asi chápu. Takže já jsem si to přepnul tamhle. Teďko se mi to samozřejmě zase despavne. Despavne, dobrý, já jsem to takhle projel. Pojedeme teďko tady tudy a pojedeme teď tentokrát doleva, nepojedeme doprava, pojedeme doleva. Takže dobrý. OK, dostali jsme se sem. Teď teďko musím přepnout tamhle, OK, minecart. A jedeme teda dál. Ono to pro nás prostě chce, aby jsme se takhle prostě udělali jako svoji vlastní trasu, ale musíme to vždycky přepnout, chápem se. Takže zatím to celkem chápu. Dobrý, tudy, teď se zastavíme, teď to přepneme, aby jsme jeli na druhou stranu, aby nás to nevedlo zase zpátky. Teda alespoň já v to doufám, jestli mi to teďko povede zpátky, protože jsem to já podělal, tak se fakt naštvu. OK, ale jedem, hele, jedeme dolů. Jedeme tady na druhou stranu. Tak a sem jedem, OK. Kam to sakra jedem? Já jsem hlavně zvědavý, jestli tam dostaneme ten sample toho Brachiosaura nebo ne. Jestli ho tam nedostaneme. Ne! Počkej, my jsme se propadli vodou. To je možná správně. To je možná správně. Dobře. Máme tady pickaxe. A nějaký žurnál, že jo, ten máme. Ten my nepotřebujeme. Tak jdeme tady nahoru. Tady to je takhle krásně zapadlý, tak tady to můžeme krásně zničit. A můžeme jít pomalu jistě nahoru. Třeba tady fakt bude ten sample, prosím. Tamhle je dole. Lidi, máme ho. Máme druhý sample. Super. Tak. Díky. A počkej, to je Spinosaurus. To není Brachiosaurus. Takže ono jich tady bude víc. A 2 z 5. A nebo to možná nebude... Že musíte mít přesně těch 5 samplů, abyste měli toho Brachiosaura. Ale prostě stačí, abyste měli vůbec nějakej. Je to možný. Ty chceš mi říct, že já jsem to tady mohl prokopat. A mohl jsem se tam dostat. To si děláš legraci, ne? Cože? Tam tady další sample. Tak teď to prokopem. A máme další. Yes, tak toto je celkem docela easy. Ještě potřebujeme 2 tím pádem někde najít. Tenhle ten sample je hodně easy, takže šup, dej mi ho.
Díky, kámo, to je Compsognathus, OK, hodně velký krkolomnej název, ale dobře. Teď můžeme jít teda tady tudy. A to už by mělo být teda poslední místo, kam se teda momentálně musíme teda dostat. Kde by teda možná měly ty samply být, jo. Já jsem to chtěl jenom zničit, kdyby náhodou se to zatím skrývalo, že jo, jako nikdy nevíte, že jo. Já už jsem z toho Dinosaur Digu lidi úplně totálně jako prostě tak naučenej, a tady máme parkour. Já už jsem z toho tak naučenej, že prostě vím, že musím koukat úplně totálně všude. A tady máme teda jeden sample. To je Stegosaurus, super, konečně máme tady i Stegosaura. A teďko vylezeme tady takhle nahoru a ještě by to teda chtělo jakože toho Tyrannosaura, toho Tyrannosaura jsme teda stále jako nenašli. A neříkejte mi, že se teda jako z toho, že se dělá z toho, jak se jmenuje, z toho Carnotauruse. Hele, počkej, já to vím, my pojedeme tady tudy. A ono nás to bude chtít někam dostat úplně totálně někam jinam, než my si musíme dostat tamhle totiž. Jo, tam jsme teda celou dobu právě předtím nejeli, tak tam se máme podle mě na 100% dostat. Tak si to teda pořešíme. Jo, tady si dám teda minecart. A jedeme teda doprava, aby jsme teda jeli jakoby správně. A až nás to tady teďko momentálně takhle zap to, víte co, prostě já si takhle teďko dám tady doprava, protože tam jsme teda nejeli. Tam jsme právě předtím nejeli, takže uvidíme, kam nás to teda potáhne, podle mě by mě to mělo táhnout tam. Tak schválně. Doufám, že mi to ale nepotáhne někam špatným směrem. Proč jedem nahoru do háje? Počkej, kam to jedem, lidi? Kam to jedem? Jedem teďko zase dolů! Už se mi trošku jako totálně motá hlava, teda to jako co si budem. Jedem správně! Jo! To je to, co já jsem momentálně chtěl. Tady máme exit potom. OK, tak tady teda někde bude ten poslední. Tak jo, počkej, to musíme teda najít. Tady to není. OK, tady taky ne. Tady máme parkour. A máme tady dokonce i žebřík. No, můžete mi se takhle vysvětlit, proč tady máme žebřík. Jo, ale otevřít to nejde, takže to je taková ta jako sviňárna. Prostě takový to, ne, musíš si to, kámo, najít sám, nebo najít, musíš si to proskákat. Logicky, no. Takže tudy. Takhle to tady hezky proj... Oh, kámo, mám se spadnu. Tudy. A jsme tady. Takže tady by měl být podobně ten někde ten sample. Tady tohle si můžeme otevřít. Tak počkej, ještě půjdeme vejš. Takže to je ve stylu, že ještě musíme právě takhle vejš, jo. Počkej, tady možná nebudete... Nebudete jich zatím někde? Ne, tady tudy se musíme někam by dostat. Jasně, tady máme další zase... Další parkour malej. OK, tady si to musíš takhle prostě všechno vydolovat, proskákat. Jako, OK, proč ne, proč ne, já jsem cajku. Já jsem cajku, nemám s tím žádný problém. Takhle. Tudy a tudy, OK. Ještě vejš, po tudy, nice. Tamhle se musíme dostat úplně až nahoru, si myslím. Kurňa, kudy? Tady? Tady máme těch věcí, to je šílený, hej. Tohle to můžeš zničit, tady tudy si můžeš dostat na... Jo, tam je, já ho tam vidím, ten sample. No jo, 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 lidi, to je to, co my mu teďko potřebujeme, aby jsme to tady měli dokončený. A pak si teda půjdeme mu teda vytvořit nějakého toho nového dinosaura, protože už jsme konečně tady. Máme momentálně všechny. Paráda. Tyrannosaurus, přesně to, co jsem chtěl. Můžu vylézt takhle tudy nahoru? A vypadá to, že asi ne, no. All Ember Samples Collected. Watch your step. OK, dáme si minecart a odjedeme teda odsuď. A pojedeme teda zpátky za tím hlídačem, aby nás teda odvezli domů. Tak jo, pane Masterány, je potřebu na Islanu Blar, dobré. My uvidíme, jestli se mi teď něco nového zase odemklo. Vypadá to, že se mi neodemklo už vůbec nic, protože si myslím, že ono to asi je teďko v tom stylu, že máme odemknutý podle...
ani všechny. No, ale všechny ty nemáme. Hele, Spinosaura tady máme, ale některý třeba jako ještě nám tady furt stále chybějí, tak to je celkem zajímavý. Počkej, když my máme tyhle ty... Máme jich tady celkem dost, možná by to ideálně bylo. Počkej, máme tady ta Brachiosaura? No a některý nám fakt chybějí. Ale teďko teda ty samply, já je teda, jako momentálně teda podle mě k ničemu nepotřebuju, jo. Podle mě asi k ničemu nebudou, jo, protože... Ono už to, jo, oni to jsou takhle samply, jako ty jejich samply, přesně, aha. Ty, co jsme jakoby našli, tak oni tady máme teďko prostě strašně moc, chápu. Takže teďko ty samply vezmem. A vytvoříme si z toho teda to DNAčko. Já se ještě v rychlosti ještě kouknu na ten recept, právě na toho Tyrannosaura, protože já toho Tyrannosaura prostě reálně lidi dneska chci. Takže kde bude ten Tyrannosaurus? Tady. Třikrát Tyrannosaurus Rex DNA, potom dvakrát Large DNA a jeden Carnivore DNA. Já vím, že jsem stejně nechával čestku, kde máme teda Herbivore, Carnivore, OK, a Large tady máme taky přichystaný, super. Takže když dáme teda Tyrannosaurus DNAčko a dáme tam ty červený, tři Red Vials, ano. Tak by se mi to teda mělo dáčko teda začít teda nějak teda tvořit, pokud se teda jako dobře na to jako... Jo, jo, tvoří se to, nice. To je to, co jsem chtěl. Máme teda Tyrannosaurí DNAčko, vezmeme si teda dvakrát, nebo třikrát, počkej, já se radši podívám do té knížky zase radši, dvakrát Large DNA a jeden ten Carnivore. Takže Carnivore je tady a dvakrát Large DNA. Tohle to hodíme teda do toho krafťáku. Aby se nám teda vytvořilo mládě, teda Tyrannosaura, jednoduše. Šup. A máme teda malý embryo Tyrannosaura. Top. Dobrý. Tohoto teda hodíme do furnensky. Aby se nám teda z toho vytvořilo vajíčko, z toho embrya. Protože my tam dáváme vlastně jakoby to pštrosí vejce, pokud to říkám dobře. Ano, a máme teď Tyrannosauří vajíčko. Super. Teďko mi mě stačí tohleto Tyrannosauří vajíčko. Co vy tady děláte, paní? Můžu vás fláknout? Jo, já ji zabiju. Počkej, dej, mám ten baton. Diamantový sword. Chudák. No a my si vlastně vezmeme teďko tady tu crossbow. Máme teda 62 arrows, ještě já si to ještě nabiju. Uspíme ho a dáme ho teda do týhletý... Počkej, to je spawn skeleton, tak budu doufat v to, že se mi to teda podaří potom teda odchytit. No uvidíme, ha, tak schválně. O, tak ten vypadá dobře. I když je teda jako zatím malej, to vidíte. Ale vypadá suprově, takže počkej. Takhle teda tady v to se střelíme. A vzal jsem si ho teda takhle krásně teda do svý moci, no chápeme se, no. Tak jo, zajedem teda je někam teďko vypustit, takže prosím, tady, hele, pojď sem, tady dáme teda do garáže, půjdem, vezmeme si nějakou káru, tentokrát si, no asi vezmu asi prostě tady moji krásnou motorku, s motorkou tady rád docela jezdím, a jo, tady jaký máme teda ty sektory. Gallimus Valley, ACU, H-Quarters, Maintenance, Weather Station, Quick Build, Utility Dock. Tak já přemýšlím. Quick Build, půjdeme na Quick Build, schválně se tady koukneme na ten Quick Build, jestli náhodou si nemůžeme vytvořit tam prostě svůj vlastní nějaký, nějakou svoji rezervaci, chápeme se. A pokud ano, jako svůj vlastní výběh jsem měl na mysli, chápeme se. Pokud si budeme moci vytvořit svůj vlastní výběh, tak bych toho využil a dali bychom tam právě toho Tyrannosaura. Což já reálně, aby se přiznal, tak vůbec jsem jako, kde by to teda mělo být. Možná je to tady tohleto. Sektor 1 ACU, ACU Armorer, jasně, to je ten armor, to tady taky bylo. Ale možná to bude tady někde dole, hej. Schválně někde dole, když půjdeme prostě neustále tady tudy. Jinak já potom jako vo jedný, jo, počkej, to jsou doky. Vo jedný lokaci, kde bychom třeba mohli tyho Tyrannosaura mít, tak jako reálně vím, jo. Takže to by mělo být podle mě v pohodě, hele, direktory, tady máme místo, my jsme tady jako tady na tomhletom rohu, jasně. Tady jsem nikdy v životě nebyl.
To je fakt zajímavý tohleto, ty krásy, ale když to pojedeme dál, tak se dostaneme teda někam zase jinam, jo. Jenom má zírám, tady to fakt jako je hrozně obří ostrov. Tady to fakt šíleně velký ostrov a vůbec reálně nevím, kam se dostaneme takhle prostě někdy příště, protože kdyby tady dávali aspoň víc popisů, že? A nebo třeba aby to bylo ve stylu, já nevím, pokud si chceš postavit nějakou tady nějaký výběh třeba, kdyby tomu třeba výběh pro nějaký určitýho dinosaura, tak mi sem dej, já nevím, třeba nějaký coiny nebo něco a takhle. A toho tyrannosaura potom bysme do toho jako třeba vložili, jo? A nebo pokud byste třeba měli prostě, museli byste mít právě třeba to DNAčko, nebo tu embryo od toho tyrannosaura, měli byste to někam vložit a pak by se vám to vytvořilo. To by bylo taky celkem fajn. Hele! Tady máme Blue a ty raptory. Oh, tak to je hodně cool. To je z filmu, lidi. To je mega cool. Tak to se mi fakt líbí. To se mi fakt líbí. OK, takže já teda se pokusím teda najít nějakou lokaci, kterou bychom... Počkej, co máme tady? Jako nějakou lokaci právě, kterou bychom mohli využít na to, abychom tam teda dali právě nějakého toho dinosaura, aby to krásně bylo vidět, chápeme se. Co je to tady? Já vím, co to je, to je z Jurského parku toho filmu, z té jedničky, to je to auto. Já si vím, kde jsme. To je hodně hustý tohleto. Já asi vím, co tohleto je prostě za zónu. Jo, tady pobíhali lidi tyrannosauři, to si pamatuju z filmu. Jo. No. Nebudem to řešit, já radši jdu, protože ještě mi tady nějaký tyrannosaurus mám teďko objeví. No. Zavřeme za sebou dvířka, aby nám tady když tak náhodou něco neodběhlo, i když si myslím, že tady na 100% nic neodběhne a jdeme asi dál. Máme tady teda potom koukám při další doky. Což trošku nechápu, proč jsou tady další doky, ok, ale necháme je bejt, protože my jsme teďko tamhle v tom třetím sektoru, ok. Já se chci dostat hlavně prostě do nějakého toho centra, aby jsme tam teda mohli konečně do tyrannosaura teda položit, protože je to nějaký zdlouhavý, já už se prostě někam chci dostat, boha. Hele, už jsme tady teda, takže. Sektor 3 maintenance, ok, security, teď to otevřem. A tady to vypadá, jo, tady máme teda ten Gallimimus Wally. Takže tam teda mu to je teda žádný tyrannosaura fakt dávat nebudu. Ještě mi to všechny sežere tam. Takže musíme se dostat úplně totálně někam, jako kam bychom ty tyrannosaury fakt mohli dát, já jako fakt nevím. Nějaký jako žádný volný místo jsem zatím vůbec nenašel. Lidi, co jsem to tady našel, tam máme toho triceratopse, wow. To vypadá velmi, velmi cool tohleto, ale zatím jsem fakt nic nenašel. Nic jiného jsem nenašel, to je, oh! Brontosaurus, nebo Brachiosaurus, spíš, jo, to je Brachiosaurus Wally Guide. Wow. Počkej, tak to možná asi najdeme, toho tyrannosaura možná. Já asi vím, jak ho najít možná. Nice. Musíme ho najít. Musíme najít prostě tu možnost, kam je můžu položit. Já to tady nebudu pokládat jen tak. Hele, tady máme teda nějaký ten quick build, tak se schválně jdeme kouknout, co tady teda můžeme postavit. Refill Paddock Training Center. Jo, to jsme tady teda řešili minule a já vím, že jsem tady ještě nedávno našel ještě nějaký další quick buildy. Ale nevím už, kde to reálně bylo, mám dojem, že to bylo někde kolem právě těch ptáků, jak jsme prostě minule dělali, že jo, ty čmaj, jak oni se jmenovali, pteranodony, chápeme se, myslím, že to byly pteranodony. Ale musím se rychle nějak dostat teda nahoru, no. Tady, Tyrannosaurus Rex Kingdom, oh nice, takže sem můžeme asi nejspíš tyrannosaura teda umístit. Koukneme se teda ale kam. T-Rex Kingdom Guide. T-Rex už tam je? Takže já si myslím, že tím, že my jsme ho vyzkoumali, tak tím se ten T-Rex prostě podle mě jakoby
zhmotnil tady. Je to možný? Asi jako jo, víš, jako, jak jinak by to možný bylo, že jo. No ale toho T-Rexe bych tam tak či tak chtěl jakože sám já jako dát, že jo. Takže mě to je jedno, jestli mě bude chtít sežrat nebo ne. No jasně, už jde instantně po mně. Kámo, já ti jdu sem dát kamaráda. Ty máš to. Oni jsou obří najednou. Lidi, na tohle to si bohužel budeme muset dát tady game mode, takže vám to se omlouvám, ale čučte na ty tyrannosaury, jak jsou strašně obří teďko najednou prostě. A to já jsem tady položil teda jenom jednoho ty krásy, jo, jenom jako tohodle bílýho. Wow, jsou fakt jako hustý teda, abych se přiznal. Jsou fakt hustý. Ale jsem rád lidi, že jsme to konečně dneska dokončili, jako no dokončili, že jsme dodělali to, co jsme chtěli, jo, chápem se. Ale asi takhle. Já myslím, že pro dnešní videjko to bude asi krásně stačit. Příště budeme se snažit teda zase dělat nějaký další jako určitý věci. Třeba nějaký další dinosaury, jenom se ještě v rychlosti chci kouknout tady na ten quick build. Paddock, training center, refill, tady máme training center. A teď se nám to krásně vytvoří, to je prostě super, to se mi strašně líbí, hej. Oh, nice. To je to hrozně hezký, že se tam takhle automaticky vytvoří prostě různý věci. Ten quick build je parádní. No a asi tak, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování a asi tak, mějte se, zatím, čus.